Tak, já si myslím, že můžeme začít. Takže ještě jednou dobrý den. Moje jméno je Iveta Hlavicová a provedu vás dnešním webinářem, kde se dozvíte, jak vytáhnout z firmy milion a to legálně a transparentně. Na začátek pro vás, co nás neznají, tak jsme účetní a daňová kancelář na stejné lodi, která moderním účetním, účetnictvím pomáhá nabrat vítr do plachet. V rychlosti si řekneme jen pár čísel a to 11 let brázdíme vody učetnictví. V současnosti máme 37 námořníků, kteří s námi drží kurz. Klienti nás hodnotí známkou průměrnou 9,3 a máme momentálně 472 stálých klientů na palubě. Spolu se mnou je tady i kolega Martin Tischer, který, hmm. který je 15 let ve finančním řízení firem. Zabývá se kontrolinkem, dělal finanční řízení organizace s ročním obratem přes miliardu korun a neposlední řadí je spoluzakladatelem firm s ročním obratem přes 200 milionů korun. Teď si řekneme, co nás vlastně dneska může čekat, na co se můžete těšit. Tak dozvíme se, jak z firmy nejlépe vypumpovat milion a naopak, jak do firmy ten milion napumpovat. A dále budou také prostor pro vaše otázky. Jak to bude probíhat, tak teď nás čeká zhruba 30-minutová ukázka. V dočetu nám píšte dotazy, na které vám bude vlastně po ukázce odpovězeno. Na celý, vlastně celý záznam vám přijde i mailem, kde najdete i kontaktní údaje potom na mě. Tak a teďka už bych nezdržovala a předala Martěvi slovo. Tak můžeme na to. Tak já děkuji za úvod a tenhle ten webinář vlastně vznikl na základě toho, že hodně lidí se nás na tohle jako pra prakticky pořád dokola a ptá, a jak teda do té firmy, firmy, legálně jako vložit nějaké peníze, ať ta firma může fungovat a, a, mít vlastně na provoz, na investice a, a na druhou stranu, jak z té firmy vlastně ty peníze vyvést, za jakých podmínek je to výhodnější, za jakých podmínek je to méně výhodné, a jestli tam dosadíte místo toho milionu 100 000 nebo miliardu, tak to funguje hodně podobně. A jak teda vlastně do firmy nejlépe ten milion napumpovat? Tak jsou nějaké tři základní cesty. První je vlastně zvýšení základního kapitálu, druhá je příplatek společníka mimo základní kapitál. Tady teda říkáme, věnujeme se té problematice u. SROček a u akciových společností A u těch nejprávních formě možná je to trošku, trošku jinak, někdy jednodušší A třetí možnost je započka společníka A té společnosti, která je úplně nejjednodušší A tu vlastně jako obecně bez nějak, jako by, Když tam není nějaké další ale, tak tu většinou doporučujeme a Zvýšení základního kapitálu a co o něm a v podstatě to je ekonomicky nevýhodné, protože uh, vlastně vy musíte o tom zvýšení zákonního kapitálu uh, udělat vlastně zápis a uh, v podstatě to musí projít obchodním rejtříkem, pokud je společnost založená jedním společníkem, což je velmi častý případ, tak musíme vlastně jít kvůli tomu k notáři a každé to navýšení zákonního kapitálu je spojeno s nějakým notářským poplatkem. To známe, jsme třeba když jsme zakládali a, akciovku, která měla základní kapitál 4,5 milionů, tak vlastně ta cena a, služby toho notáře se odvíjí podle toho, kolik je a, napsáno v tom obchodní rejstříku a tady v tom případě to bylo něco přes 150 tisíc korun, i když ten úkol toho notáře byl třeba za dvě možná hotovej. Takže to jako, jako dřebu, velmi nedoporučujeme tady tu a, tady ten mechanismus právě kvůli tomuhle. A v podstatě, když jako si řeknete, tak ono to je možná dobrý to mít na tom obchodním rejstříku vidět. A na jednu stranu možná to je pravda, možná někdo se na to dívá reálně, to, co je na tom obchodním rejstříku, že máte SRO, který byl založeno se základním kapitálem 200 000 korun, to vůbec nic neznamená. To vlastně jenom říká, že ke dní toho založení na bankovním účtě pravděpodobně leželo těch 200 000 korun. Co se stalo o den později, jestli to někdo utratil, nebo vybral a utratil v kasínu, nebo naopak ta firma a, vydělala od té doby miliardu a má to na účtech, to vůbec nic neříká, to je prostě jenom nějaký virtuální číslo, který vlastně jako řeknu nějaký finanční analýze toho podniku mě vlastně ani moc nezajímá. Zajímá mě samozřejmě, pokud bych chtěl založit banku, kde mám předepsáno, že musí být ten základní kapitál a aspoň půl miliardy, tak tam jako chápu, že ano, to určitě budou notářem pochválen, pokud budou chtít přes něj založit banku. A nevýhoda další je, peníze nejdou vzít hned zpět. Tam zase, jako pokud teda udělám ten krok, zvýším základní kapitál a pak ho budu chtít snížit. To snížení je velmi komplikovaný, už nejenom jako co se týče nějakých poplatků u notáře, ale už to má nějaký další lhuty a návaznosti. A co se vlastně řeší v případě zvýšení základního kapitálu? A dost často je nějaký, řekněme, podílů, a, Kdy třeba jsou tři společníci a jeden do toho chce vložit jako víc, protože ty peníze má, ty, druhý si, ty, ty další dva si to chtějí odmakát, tak to už je prostě dobrý toho řešit s právníkem, protože to má konsekvenci třeba na to, jak, v jakém poměru vlastně tu firmu a, vlastníme a v jakém, v jakém poměru a, o té firmě rozhodujeme a v jakém poměru si vyplácíme a, možné podíl na zisku. A je tam ta vyšší prestiž pro obchodní partnery, ale říkám jako s velkým otazníkem. Jestli to je prostě na rejstříku 10 tisíc korun nebo 200 tisíc korun nebo milion, já si myslím, že v dnešní době možná to je prašť jako uhoď. Pokud tam je půl miliarda, ano, možná fakt jako bych si řekl, jo, asi ty peníze mají. A druhý krok je, nebo druhý krok, druhý způsob je příplatek společníka mimo základní kapitál. Ten je podstatně jednodušší a rychlejší. Tam v podstatě stačí jenom aby valná hromada řekla, uh, tady ten společník si připlácí něco nad, uh, nad uh, ten základní kapitál. V podstatě to, to je to něco, co si dokážou napsat ty společníci sami, nepotřebují žádné notáře, nikam se to ani neuvádí, uh, co se obchodního rejstříku týče. Nemění se ani žádné podíly a uh, ty vlastně příplatky mimo ten základní kapitál někdy můžou být i povinné. Jo? Jakože my třeba zase v jednom SROčku, kde máme nějaký developerský projekt, tak nám vlastně banka dala do podmínek, že my se musíme vlastně uvázat, že v případě, že ta firma na to nebude mít, tak my dobrovolně, nebo dobrovolně, v podstatě povinně tak v tom případě připlatíme nějaký peníze nad ten základní kapitál jako, jako společníci v tom biznise. A v podstatě se uzavírá se svaletoval na hromada ale uzavírá se i smlouva o příplatku na ten základní kapitál a ten vlastně příplatek lze v podstatě i vrátit. Zase se souhlasím tý balon hromady, a, ale vlastně tam je to podstatně jednodušší mechanismus, jak si ty peníze fakt vyplatit zpátky proti tomu, jak to je u a, základního kapitálu. Třetí krok, ten je absolutně nejjednodušší a zápučka společníka v podstatě tam stačí a smlouva za půjčce. pokud teda ale společník pučuje společnosti, tak by to zase mělo být nějakým sem hromadou. A tohle jako je taková jako velká sranda, co když ten společník jsem já jedinej. Jo? A mám tam mám SROčku, kde jsem já jeden, jeden společník, jeden jednatel, tak v tom případě ta smlouva, by měla být uh, s ověřenými podpisy, kde já jsem na jedné straně jako společnost, jako jednatel, a na druhé straně jako ten, co té společnosti půjčuje, jako ten společník. A oba dva tyhle podpisy by teoreticky, no teoreticky, právně správně, by měly být úředně ověřeny. A na co možná tady v tom případě bacha, byť je to, uh, byť je to vlastně ve, ve směru peníze jdou do společnosti, uh, je úrok obvyklý, uh, neměl bych, já nemůžu uh, vlastně. Tu zápočku úročit více než je úrok obvyklý, protože tím bych nějakým jsem si levně vyváděl. Já nemůžu říct, prostě půjčím do té firmy milion a úročím to 40% PA, jo, abych si každý rok vytáhl 400 tisíc jako, uh, z firmy, aby to firma měla, uh, firma měla v, daňových, v daňových nákladech. To nemůžu úplně udělat. Já můžu, musím cítit uh, úrok obvyklý. Uh, úrok obvyklý, prosím vás, pěkně, to je něco, o čem všichni mluví ale nikdo ho nikdy neviděl. A my se díváme vždycky třeba na statistiky České národní banky, ty jsou tam hezky jako zpracované na to, že tak za poslední měsíc, za kolik se teda, uh, za kolik si firmám v mém obratu, v mém oboru, v tomhle, v téhle uh, délce splatnosti, a za kolik banky půjčovaly takovýmhle podobným společnostem, jako já teďka společník jsem to půjčil, ty svoji vlastní společnosti. Dneska jsme někde mezi nějakýma 6 až možná 10 procenty. Tam se někde budeme pohybovat, výběře, že kolem nějakých 7-8 a záleží podle výše splatnosti a, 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 a té vaší velikosti té společnosti. A tohle je asi jako nějaká nejčastější, nejčastější, jako relace. Cokoliv, se nad, tak může být prostě finančním úřadem doměřeno jako a, vlastně neoprávněnej nebo jako obcházení toho podílu na zisku ze společností, který se zdaňuje a potom i ten úrok bude i na té straně společnosti daně neuznatelný. Druhý, co tam je ještě, samozřejmě, aby to nešlo ani jinak než tím úrokem obvyklým, je takzvaná z nízké kapitalizace. A já nemůžu jako, protože vlastně ono to je vlastně super, jo? jako místo základního kapitálu dám té svojí společnosti půjčku. Teďka ty úroky jsou dalacení vysoko, než jsme byli zvyklí v době nějakým před covidem, kdy to byly jednotky procent a hypotéky za 2%. A dneska už jsme třeba na nějakých těch jako 7-8. A před třeba měsícema už jsme možná byli jako téměř na 10. A tím letním způsobem asi vytahu z firmy peníze. A já je po svý ose daním 15, respektive 23%. A firma to má daně uznatelný ve výši 21%. A vlastně šetří, šetří na daní, Což je super a zároveň vlastně není tam, nepodlehá už tady ten další jako výplata a ty, tyhle ty peníze nepodlehají dani z výplaty podílu na zisku. Ale proto je tady nějaká klauzule o testu nízké kapitalizace, která říká, že já mám vlastně testovat, v jakém poměru je, jsou ty moje zápučky, mě jako společníka a vůči té mojí společnosti, proti vlastnímu kapitálu. Ne základnímu kapitálu, ale opravdu vlastnímu kapitálu. Základnímu kapitálu plus to, co ta firma nadhospodařila. A pokud ty půjčky, ty moje zápočky, té společnosti jsou více než čtyřnásobek toho vlastního kapitálu společnosti, tak všechno, co úročím nad, bude mít ta společnost daněvě neuznatelné. Příklad, pokud já mám společnost, která má vlastní kapitál milion, a půjčím té společnosti 4 miliony, úročím je úrokem obvyklým, tak v tomto případě ty úroky má ta společnost daňově uznatelná. Pokud ta společnost má základní, kap, no vlastní kapitál milion, ale já nepůjčím 4, ale půjčím rovnou 5, tak úroky ze 4 milionů těch prvních budou daně uznatelný a z toho posledního milionu ten úrok nebude už daně uznatelný, protože nepl, ne, nesplňují ten uh, test té nízké kapitalizace. A, uh, Dobrý dotaz je potom, no co v případě, že ta firma je předlužená, že? Jo? tak ono se jí nedařilo, ta firma se předlužila, vlastní kapitál je v mínusu, proto jsem jí ty peníze musel půjčit. No a v, případě, v tom případě, pokud tam je nějaký úrok, tak je celé daně neuznatelný. No a jak to samozřejmě obejít? Uh, legálně není to zase v tom nic špatného, je v posledním slajdem číslo 2. Jo, vy můžete, já chci do té firmy napumpovat 5 milionů, mám tam základní, mám tam vlastní kapitál jenom milion, ale já chci ji půjčit pět, tak uh, řeknu zvýším uh, příplatkem společníka mimo, mimo ten uh, vlastní kapitál, mimo ten základní kapitál navýším uh, do, o 200 tisíc, tím pádem ten vlastní kapitál najednou už nebude milion, ale bude milion dvěstě a zápočka nebude 5 milionů, bude 4 miliony 800 a to, když budu úročit, tak je to úplně v pohodě. A jediný, o co jsem přišel, je, že neúročím si ten příplatek Společníka, mimo ten a, vlastní kapitál. To je jediný, o co jsem vlastně tím a, přišel. Takže takhle, takhle se to dá v podstatě nějakým způsobem, nechci říct, že obejít, ale spíš zmanagovat, tak ať to je daně optimální. No a, a možná ten příjemnější, řekněme, mentální cvičení a, je o tom, jak z té firmy ten milion vytáhnout. A, tam zase obecně, jak z té firmy vypumpovat milion, 100 000 nebo miliardu. A základní verze je samozřejmě vyplacení podíl na zisku. A Další možnosti jsou odměna za výkon funkce jednatele, a já si tam zukádám jako mzdu, kvazy mzdu, jako společník, nebo tomu té společnosti pronajmu nějaký majetek, který zase tam společnost by měla být schopna využívat. A čtvrtá, na ten se často zapomíná, možná bychom ji měli dát i na doporučení číslo jedna je uhrazení těch starých závazků. Zná ta firma nějak, jsem, má nějakou historii a může se stát, že kdysi dávno jsem já jako společník té své firmě počil. pak jsem na to zapomněl a teďka mi třeba účetní říká skvělou zprávu, že si můžu něco vytáhnout z vlastní firmy, aniž bych cokoliv danil dál. Tak, jak se to chová u výplaty podíl na zisku? zase tam rozhoduje valná hromada, ta by se měla scházet jednou za rok, schvaluje účetní závěrku, Zpravedla se to děje do 30. června a potom do konce roku by se to mělo zveřejňovat ve sbírce listin na obchodním rejstříku. A při výplatě podíl na zisku vlastně se vlastně testuje, jestli náhodou a nedojde jak díky tomu té výplatě podíl na zisku k insolvenci. No a nemůžu úplně jako říct, že a si něco vyplatím, když vlastně ta firma to cashově nemá a, a testuje se i vlastní kapitál. Se nemůžu úplně vyplácet podíly na zisku, takže mi zůstane záporný ten vlastní kapitál nebo pod úrovní a toho vlastního. A ještě jeden mechanismus samozřejmě, který je, je, relativně nový a to je záloha na podíl na zisku a to je v případě, že prostě chci, nechci čekat, dopadl už mi první půl rok dobře, dobře a nechci čekat, než ten rok doběhne, než to účetní uzavře, než bude valná hromada a tak dále. A, ale už si to chci vyplatit třeba teďka, a teďka a, a v září za první půl roku. Tak já můžu udělat mimořádnou volnou hromadu, a mimořádnou účetní uzávěrku a na základě ní si vyplatit zálohu na podíl na zisku. Už v tom momentě vyplatíte zálohy, tak už to podléhá té srážkové daní v případě, že ty společníci jsou fyzické osoby, které vlastně mají daňový domicil tady. A v akorát v případě, že kdyby náhodou ten druhý půl rok byl ztrátový a muselo by se přikročit tomu, že ten podíl na celoroční bude menší, tak je to pořád jenom záloha a ty společníci teoreticky můžou ty peníze vracet zpátky té společnosti. A zase je to celkem dobrý, jednoduchý mechanismus, akorát bacha, pokud se společnost, která má povinný audit tak v případě i té, i té, mimořádné účetní uzávěrky třeba k tomu 36. tak musíte mít kulatý razítko auditora a to stojí většinou nějaký peníze, takže to je jako nějaký náklad navíc. No a samozřejmě, co zajímá lidi úplně nejvíc je, tak kolik musím jako firma vydělat, a abych si mohl dovolit, že, že, mi přijde prostě společníkovi, jako společníkovi na ten můj bankovní účet, na ten můj spořící účet a čistý milion. A Tady v podstatě je to 1 489 000 a nějaké drobné. 21 je z toho daň z příjmu právnických osob. Na pozdanění ve výsledovce, co odnášíme na finanční úřad, bude zisk pozdanění 1 176 tisíc a zase nějaké drobné. Na 15 z toho je daň z podílu na zisku, až mi vyplatí se ten milion čistého. A zase celkem než je, ne úplně velmi častý dotaz, ale uh, parka už jsem na něj narazil. A co když já už mám ten příjem svůj třeba z nějakého zaměstnání a přesahuju vlastně už daním 23%. Už nejsem v tom pásmu 15% daní z příjmů fyzické osoby, ale 23%. Daní se tohle taky 23, ne, ta odpověď je jasná, tady je to pořád srážková daň ve výši 15%, bez ohledu na to, jaké máte další jiné příjmy. A samozřejmě je otázka, jak dlouho nám tohleto tady vydrží. A Čím se tak často jako porovnává, je odměna za výkon funkce jednatelé, a tam zase musí být písemná forma, měla by to na hromada. A pokud není smlouva, tak by neměla být žádná, žádná hromada. Právníci ho v čase vyžívají na tom, že je něco jiného být jako řeknu, ředitel společnosti na HPP a něco jiného je být jednatelem na základě smlouvy výkonu funkce jednatelé má to hlavně jako nějaký odraz v zákonníku práce, protože vlastně jako ta odměna za výkon funkce jedna, se zákonníkem práce neřídí, tam je prostě jako výpovědní tam může být den, může být půl roku, je to v podstatě tak, jak si to určí společnost a ten jednatel v téhle té smlouvě. Tam je jako, jako relativně velká, velká smlouvní volnost. A tady to nevychází ale vůbec jako hezky. abych měl vlastně čistého milion, tak musím mít mzdový náklad 1 819 000 a nějaké ty drobné. Jo? Hrubá mzda by byla 1 359 000 a zase 1 360 000 skoro, abych měl čistého ten, ten milion. Zase, když to porovnám s tím slidem 1, tak tady se mi to líbí víc. Ještě samozřejmě tadyhle tu částku výkonu, za, za výkon funkce jednatelé, ta se mi promítá do výsledku hospodaření, to znamená, jestli jsem měl, jestli jsem vydělal ty dva miliony a milion 819 bude nějaký další náklad společnosti, no tak čistého, čistého zisku té společnosti zbydou nějaký 200 000, což se třeba nemusí líbit bance. Jo, a to může být velký faktor, který uh, řeším. A naopak tady zase uh, u toho, u té výplaty podíl na zisku, tam zase ta banka bude spokojená, že ten že ten zisk je tam velký, jako jak přes daním, tak pozdaní. na ten účet se mi pořád dostane ten samý milion a nicméně nikdy ta banka omezuje výplaty podílu na zisku, dokud třeba si nesplatím stávající úvěry, zvlášť, že tam mám v fuzuka nějaký škroub, nebo když prostě jsem někde na hraně jako vysokého zadlužení. No a zase na druhou stranu tohleto, se zase líbí bankám z, z, po poliny toho jednatele, protože tohle to vám většinou uznají jako nějakou bonitu pro hypotéku. Ten podíl na zisku banka od banky, nemám s tím úplně moc zkušeností, ale někdy to nemusí úplně být ze strany bank pochopeno. Není to prostě něco, co vám potvrdím z dva účetní, že je nějaký váš průměrný příjem za poslední tři měsíce XY, že tohle to prostě ani rukama té mzdovky neprochází. Třetí nějaký způsob výplaty je pro majetku společnosti. A jednak tam ale vždycky je důležitý je to za cenou obvyklou. To znamená, jako neměl bych zase cena obvyklá je úplně stejná jako úrok Všichni o nich mluví, oni o ní mluví nikdo neviděl. A je to taková cena, jako za kterou byste to pronajali úplně komukoliv jinému. To znamená, jako nemělo by to být něco, že auto pronajmu do firmy za korunu, ani prostě nějakou starou opravdu felici za 50 tisíc měsíčně. Jo, mělo by to být nějaká ferová cena, nejlépe podle nějakého benchmarku, prostě z internetu, ideálně stanovenou znalcem, což není úplně jako, není to nikdy smysluplný v případě prostě, že nepronajímám nějaký velký hodnoty, když prostě pronajímám nějaký malý kanclík, tak to dokážu jako vzít, nebo, nebo auto jedno, tak to dokážu vzít podle S-Auto nebo podle S-Reality a, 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 dokážu nějakým způsobem tu cenu a, si potom obhájit. A, je důležitý, ale ať ta cen, jako pro majetek, tak aby byl do něj uznatelný, a, nejenom za tu cenou obvyklou, to musí být, to je podmínka nutná, a, ale nejenom, ne, ne, postačující. Ta druhá podmínka je, že ten majetek je pro tu firmu a, řeknu, ekonomicky využitelný. Jo? Nemůžu, ne, nemá cenu pronajímat prostě účetní firmě rybník? Asi nemá. Jo? I když ho mám prostě z dědiny po babičce třeba, tak asi jako účetní firma úplně jako uh, nebo je hospodařit jako s rybama. Ne, minimálně já tomu nerozumím vůbec. Jo? A, takže to je jako, musí to být jako ekonomicky využitelný. To sami může být, prostě nemůže tam mít 10 aut, když tam mám jednoho zaměstnance, to nám taky ten finančák neuzná, protože to je prostě jako neekonomický -ne a tam mají tendenci prostě rozporovat tyhle, ty, tyhle ty částky. A kde možná je dobrý si nad tím zamyslet, je nějaká ochranná známka, často ta v společnost vznikla a kdy třeba jeden, dva společníci měli tu ochranou známku napsanou na sebe a dneska už je to velká firma, která má nějaký brand, nebo minimálně to uvěříme a už má nějakou hodnotu, ta se dá té společnosti pronajímat a tady jako akorát bacha, tady vlastně může být velký problém s nějakým jejím oceněním a takže prostě pokud si myslíte, že to má velkou hodnotu, a tak to nechte ocenit, pokud to má malou hodnotu, tak to asi nemá cenu řešit, a protože prostě nic moc si z toho nevytáhnete a, auta nemovitosti, to je zase dobrý, dobrá, řeknu, ekonomická úvaha podnikatelé, je prostě tak, jestli jsem v cizích prostorách, a, někde v nájmu, což jsme byli ještě třeba jako na stejné lodi a, a, a personálka naše a, v nájmu, a, řeknu, u, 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 u cizích pronajímatelů a zamysleli jsme se nad tím, jestli náhodou nemá smysl jít do vlastních prostor. Řekli jsme si ano, prostě, vybrali jsme si prostory, koupili jsme ty, ty prostory ale jako fyzické osoby a ty prostory pronajímáme tím našim společnostem za tu cenu obvyklou. Ta společnost to určitě potřebuje, bez diskuze, vypověděla nájemní smlouvy tam, kde jsme byli předtím. Normálně tam tady jako v těch prostorách fungujeme a tím tímhle něm způsobem dokážu vlastně taky, samozřejmě pokud záleží to na výši hypotéky, vytahovat nějaký peníze z té svojí vlastní firmy i třeba pro osobní spotřebu těch majitelů. A čtyřka, tam jsou ty další možnosti, které jsme tak trochu avizovali a hodně často se na ně, hodně často se na ně zapomíná, je to docela i škoda. A je uhrazení starých závazků, vydávání těch zápuček, to znamená, jestli uvažu o tom, že ta společnost, nebo že z té společnosti si něco vyvedu podílem na zisku, tak se nejdřív prostě pojďme podívat do toho, jestli náhodou tam není nějaká půjčka historická, kterou jsem vkládal do té společnosti třeba úplně někdy na začátku, tu můžu prostě úplně beztrestně si vybrat nic nedaním. A další, jestli náhodou a tam není, a tam není nějaký příplatek mimo základní kapitál, a taky prostě ten se dá rozpustit a vyplatit těm společníkům zase, aby, aniž by tam byla nějaká a, něع, nějaká, daňová konsekvence. A... Zápučka společnosti společníkovi, ten další jako mechanismus, který, kterým dokážu teoreticky obejít ten, tu zálohu na, na podíl na zisku, v případě třeba auditované společnosti. Takže já teďka mám řeknu, po první půl rok se mi poved, a, a chci si vyplatit prostě jako jediný společník půl milionů, ale neudělám to, protože bych musel mít audit a za ten dám prostě 60 tisíc, to se mi nechce. Prostě to si myslím, že jako to mi za to nestojí, to si radši počkám. A ten mechanismus je, já si můžu od té společnosti půjčit ty peníze, zase by to mělo být se souhlasem volné hromady, pokud jsem tam sám jako jednatel, společník, jediný, tak není problém, asi mi to nikdo rozprovat nebude, ale bacha, tady v tom případě je potřeba a mít tam ten úrok obvyklý a opravdu ho i platit té společnosti. Já, pokud teda ten směr je peníze ze společnosti společníkovi, tak by tam měl být úrok a měla by tam být splatnost. Jinak zase mi ten finančák může napadnout, že to je obcházení výplaty podílu na zisku. A z o převodu, jo, vlastně další způsoby jsou vlastně vytvoření nějaké holdingové struktury a to už je možná na nějaký další webinář, a který potom v případě, že bude zájem, tak a rádi ještě uspořádáme. Tak a to je ze slajdů vše. Teďka uděláme nějakou menší pauzu, aby jsme stopli nahrávání.